whispered away a look at me. Oh, it's for the only one I see. V is very, very extraordinary. Každý, kdo zachrání jeden lidský život, zachrání svět. Dnes těch lidských životů zachráníme více než jeden. Času je málo, rozvíjí podvora, ale pak odebu, můj touha je nekonečná. Moc děkuji, že jste dorazili a že nás podporujete, ať už šířením myšlenky dárcovství, nebo tím, že se nahoře zapíšete. Tak si myslíš, že to nakonec nějak zvládnou, že se dá všechno koupit. Tomáše a Rady se předtím, než vylezli sem na stage, opravdu zaregistrovali nahoře v té kukani. Dobře se dívejte, jak probíhá registrace do Českého národního registru dárců dřeně. Dvě tyčky. Točíme minutu, tam a zpátky. Na pódium pražského Rockafé přichází k studentskému sboru KUT Dagmar Pecková! Jenom chtěla popřát všem, co ještě můžete darovat cokoliv, dřeň anebo byty, dělejte to, jo. Chtěl jsem vám všem strašně moc poděkovat, protože díky vám se podařilo pro mě najít vhodného dárce. Romský, to slovo je tut a je to krev. Takže já jsem sice stará na to, přihlásit se do registru kostní dřeně. Ale evidentně o mojí kostní dření nestojala moje ruku, jo? Takhle se to má dělat. Všechno řešit. Srozumeme. Jako Karel Gott. Krajina svádí k podzimním výletům. Barevný liští, jeden jsem pestřejší. Dali jim čistí, no a ty jsi pestřejší. Darujte kostní dřeň. Hezký večer. Adrenalin otevírá oči, já však pořád musím oči. Sen jsem vůbec nechtěl zročit, měl se uskočit. Spadl ze mě balván, ale tyjo, super lidi, takže to je prostě sen. Já si myslím, že až se zítra probudím, ať tomu nebudu věřit. Moc děkuju všem, díky.